To víš, že jo. Billy Joel, budeš muset počkat. Ale musím říct, že jako asi nejvíc se mi líbí zatím na téhle hře ta čepička, co mám. To je fakt nejhezčí. Něco jako hezkýho mi dej. Není nic hezkýho. Není nic hezkýho, není. Tam jsem nechtěl. Skoč. Tak nic, dobře. V pořádku, já to obejdu, nemám. Nemám s tím sebemenší problém se tady procházet po barácích. 150 nábojů to jde, kde jsme. Úplně blbě. Úplně ještě, no tady. Dobrý. Vytáhnu své staré, dobré, spolehlivé prkno. A monster truck. Si vezmeme. Tady něco je nahoře. Jo. What? Jo, aha, on nic neměl. Tak dík, no. Okay. Děkuji. Já jdu pryč. Jo, to tak to jako brutálně klouže na tom sněhu. Výhoda téhle bestie je, že jako zvládne vjet všechno, skoro. Ale je vidět na míle daleko. Je tamhle ho máme. Tak já si za tebou dojdu, jo, ty šmejde. Posvej hezky. Kam zmizel? Oh, hello. Kam zmizel? Tam lootuje. Teď tady budu lootovat já a... Hej, největší vrchol v celém Rinkov. No, skoro největší. Ne, tady je zóna, okej. A jak jsme... my jsme to vychytali, my jsme v poslední zóně. To je krásný. Hezký, to vypadá jak... Ty krás, to je fakt pěkně udělaný. A je to jenom obrázek, nebo je to fakt plastický? Je to plastický, okej. Není. Jenom, jo, není, je to rovný, okay, tak nic. What? Byl stín nějakej. Říkám to nějaký stín, on je to drop. Pojď sem, pojď k tačkovi. Počkej, kam jdeš? Ne, nebojte. Tak jo. Uj! Auk. To je asi lepší, když je to v dropu, předpokládám. Podél to tady vezmeme, tady jako nikoho. Kolik je lidí? 24. To je docela dost ještě. Budou všichni zakempený ve městě, jo, tak to bude docela nechutný, to nemám rád. Jestli nějaký CQB boje. Oh, nemáme zónu. Oh, hello. Fuck. Jak jsem minul ty předchozí, ty první výstřely, to teda fakt netuším. Já už mě viděl parchant. Tohle je super. Je zase nahoře, ne? Ty vole.
To bylo těsné. A vrtulník top 11. OK, OK. Co je tohle z toho? Nic, dobře. Máme jeden frak, dva smouky. Šajt. Ale dostal jako solidně. Jo, máme tady vrtulník, no to je krásný. Je furt tam. Tady je vrtulník, dobrý. Má snajperku, to je problém. A tamhle je druhý se snajperkou. Au, ten ho dostal, OK. Vlevo dostal to vpravo. A... kde pak je ten vlevo? Ten blízko, ten bude tady u těch skal někde. Tamhle je jeden, OK. Jasně, proč bych se mohl trefit, když se trefit nemusím, že jo? Kolik máme? 67 nábojů. Ne, to je slabý. Minuta. Minuta do konce. Někdo tam vlez? Nevlez, dobrý. A tamhle ho máme. Au. Jde po mně. Jasně, proč? OK. Cool, jeden tam vylez, parchant. Šest lidí. Pět lidí. Bandážujem to. Ještě asi trošku. Tohle už nám nepomůže. Tamhle je hráč. Není hráč. Jako pokud mě někdo brutálně neobešel, tak snad dobrý. Já tady nemám ale moc kde se schovat. A jdeme nahoru. Jdeme nahoru! Utíkej! Ují! A zarědle. Jo, ty jsi tady furt. Wait, what? Jsme odletěli? Počkej, když tam bylo víc lidí naživu, ne? Nebo ne? 5 kilů?
OK. Osm a půl kilometru jsme procestovali. Dobrý, no. Já myslím, že tam bylo víc lidí.